vítám u pátého dílu. A vidíte, že mám mokrou hlavu, já jsem se teď vrátila z ranče od svých koní a protože tam prší, tak to nebylo jednoduchý dneska, ale jsem tady s váma i s mokrou hlavou. A chtěla bych vám teda, když už se bavíme o koních, dneska něco říci o zvířatech. A možná to změní úplně váš pohled vlastně opět na celý vědomí a na toho Boha, o kterým se tady vlastně dneska už v pátém díle povídáme. Abychom vlastně do té duchovní, dal by se říct, toho bytí, toho jsoucna těch zvířat pronikli, musíme se opět podívat na tři stavy našeho bytí, což je hluboký spánek, snění a bdění, protože ty jsou vlastně při celé tyhle taškařici důležitý. Tak, je to o tom, že vlastně lidská duše, tak jak ji známe z pohledu našeho člověka, musela projít, jak jsem vám už říkala, že abyste vy se dobrali až k té lásce, tak ona musela vlastně projít všema fázema. A protože jsem vám říkala, že vlastně to, co tady vidíme, je hologram, je to vlastně, dalo by se říct, nerealita, je to jenom sen toho Boha, který skrze naše oči sní a stejně jako sníte vy, když v noci usnete. Jo? Máte tam v tom snu postavy, normálně se hýbou, ale vy ležíte vlastně a nic neděláte. Úplně stejně to dělá Bůh, to znamená, ten Bůh je nicota, která vytvořila jsoucno a skrze lidské těla, ona prožívá sama sebe ve snu. Jo? Je to sen, je to vlastně neexistující realita, je to pouze zabarvené vědomí, tady ty naše postavy a těla. A jak jsem říkala, ty tři stavy, tak ta lidská duše musela projít všemi stavy i v tom jsoucnu. To znamená, nejprve, když vlastně ten Bůh začal snít, tak ten sen byl prakticky jenom takový mělký. Byl to vlastně takový bezvědomí, dalo by se říct. To znamená, že ten Bůh nesnil hlubokým spánkem. Jo? To znamená, že vy jste v první fázi vlastně začal snít pouze nehmotné věci, jako jsou skály, kameny. Takže tím jste byli jako první. Jo? Vaše duše úplně v těch nejnižších fázích byla vlastně kamenem. Ale to už se povídáme, čím jste byli tady na planetě Zemi. Jo? Předtím jste byli ještě ohněm a vodou a tak dále. A prostě všema živlama, prošli jste všechny živly a trvalo to miliardy let. Že vidíte, že ten Bůh je opravdu trpělivý, že u něj existuje ta věčnost, vlastně čas vlastně neexistuje. Takže když si to vezmete, tak ta duše vlastně prošla vývojem, byla úplně v té první fázi, kdy ten sen byl takový mělký, bylo to takový bezvědomí, nebo můžeme říct, že to byly takový mdloby toho Boha. A vlastně to jsou všechno kameny. I dnešní kameny vlastně procházejí touhle fází. Jednou z těch kamenů bude i ta vyspělá lidská duše, která bude ale v ní hodně, hodně hlubokým spánku, což je bdění. Další fázi, to znamená, kameny jsou v takových mdlobách, nebo jakým myslím bezvědomí. Další fází, kdy vlastně ta duše prochází a zvedá se vlastně jakoby další level, jsou rostliny, takže vy projdete rostlinou říší. Tady vám musím říct, že rostliny jsou ve fázi snění, jo? Oni spí. To znamená, že rostliny vlastně nemají ego, nemají mysl, je to 100% vědomí, který je vlastně ve fázi pouze snu. Jo? To znamená, že ten Bůh sní, on se vlastně vtělí do stromu a vlastně je to sen, to znamená, on sní, že je tím stromem. A frekvenčně se ten sen vlastně zhmotní do toho stromu. Jo? Další fáze je fáze zvířecí a tato zvířecí fáze, tam se ta duše dostane, až když třeba dlouho se trvá prostě v nějaký třeba je to stoletý dub,
který prostě splnil svoji funkci, čistil svými listy prostě vzduch a prostě dělal pro, pracoval pro jednotu, že všechny tyhle ty fáze vývoje toho duše, ať už rostlinné říše, živočišné říše nebo kamenné říše, ty nehmotní, pracují pro toho Boha. Pro toho jednotu. Jediný člověk se vlastně jakoby zdráhá pracovat pro toho Boha, protože v něj nevěří a protože se oddělil od něj. To znamená, že pokud vy... Tak, teď dostávám krásnou informaci, jak vlastně dochází k tomu, že se vlastně, že postoupíte. Tak, teď jsem dostala krásnou informaci, vědomí vám ji posílá, je to i pro mě nový, takže je to jako byste dostali vyznamenání. Opravdu je to stejný, to znamená, že vy ve vaší DNA dostanete vlastně, dalo by se říct, jakoby vyznamenání, to znamená, Bůh začne snít více ten sen, to znamená, dávám tam jakoby vyznamenání, aby se propadáte do hlubšího snu a jdete na další level, jakoby přidá do DNA další genom. Další genom nebo další, vůbec nevím, co to je genom, ale teď prostě mi přišlo, že dostáváte nějaký genomy, který se na základě již vy se vlastně posouváte v tom duchovním vývoji. Ta duše vlastně vstupuje, potom znova do inkarnuje se už na vyšším levelu s vyšším počtem genomů. Takže to jenom je teď informace, která přišla. A když vy teda dostatečně splníte vaši funkci v rostlinné říši, teda nejprve v té nehmotné, v tom bezvědomí, potom v tom spánku, tak se propadáte do další říše a to je říše zvířecí. A tady bych vám chtěla říct, že opravdu zvíře nemá mysl, to znamená, nemá ten malej počítač v hlavě, ale zvířecí říše samozřejmě mysl má a to je takzvaná kolektivní mysl, to znamená, každý ten tvor, ten zástupce těch tvorů, například všechny koně, má jednu kolektivní mysl. Jo? To znamená, když si představíte, jako kdyby ty koně měly provázky, a to je vlastně to vědomí, který po těch provázkách energetických vlastně ty koně jsou oživeny a jsou sněny, tak vlastně ty provázky vedou k jednomu centrálnímu počítači, což je ta kolektivní mysl těch koní. A odtud jsou řízeny. Jo? Proto ptáci vědí, kam mají letět, proto včelka ví, který je její úl. Ona nemá svůj mozek a počítač, který by jí to zaznamenával, ale je napojená touhletou šňůrkou na kolektivní mysl včel. To znamená, všechny včely ví, co mají dělat. Jo? Všechny ptáci ví, že mají letět do teplých krajin a tak dále. To znamená, kolektivní mysl je počítač, vlastně, když to tak jako vám řeknu, který řídí celou tu skupinu těch zvířat. A teď přichází další informace, že opravdu to zvíře, například, dejme třeba, vy už jste vystoupali až ta duše se stala třeba zebrou, tak ta zebra se několikrát inkarnuje, narodí se a její poslední život, kdy vstupuje dostane další genom, duchovní části vlastně svého vývoje, dostane vyznamenání, tak ho dostává, když se stane potravou jiného živočicha, když se obětuje, takzvaně. Takže to teďkom přišla informace krásná, pozitivní, tady mě úplně hřeje, úplně tady cítím na srdeční čakře velký teplo, tak je to vlastně, zahřívá, pracuje jako motor, takže je to vlastně vždycky to zvíře, když má být usmrceno, tak je usmrceno. Zvíře, který nemá být usmrceno, tak kdyby ho nějaký tygr lovil, tak může běhat celý den a prostě ho nechytí. Ale narodí se zvíře, který na sebe už bere poslední podobu toho zvířete, třeba v těch zebrách, už se hodněkrát inkarnovalo jako zebra, hodněkrát rodilo, hodněkrát oplodňovalo, plnilo funkci prostě pro tu jednotu, bylo napojené na kolektivní mysl zeber a instinktivně plnilo, co máte, ten instinkt, jak tomu říkáme. To je to napojení na to vědomí, na toho Boha. A
Zvířata, to jsem ještě neřekla na začátku, jsou vlastně pouze ve fázi spánku a snění. Jo, kytky byly jenom snily, zvířata už jsou spánek a snění, hluboký spánek a snění. A to znamená, jsou v hlubším snu toho boha. A dochází k tomu, že ta zebra veme na sebe poslední život s tím, že se obětuje. Takže i když pro nás to vypadá jako hrůza a my třeba vidíme fotky, kdy National Geographic natočí, jak lev prostě loví malou narozenou třeba zebru a máme z toho hrůzu a vy vidíte, že to vůbec není žádná hrůza. Že vlastně zebra neboli sen Boha ve snění, to znamená Bůh na sebe veme podobu zebry, a jde se obětovat, jde posloužit jako žrádlo tygrovi proto, aby se duchovně posunula. Takže tady vidíte, že tygr sežere zebru a je to vlastně neskutečná láska božská, která vlastně dovede tyhle dva k sobě, kdy Bůh požírá Boha z obrovské lásky proto, aby ta zebřička vlastně se posunula k dalšímu duchovnímu růstu. A ze zebry přichází další informace, vlastně vyznamenáním, jak jsem říkala, připojením dalšího genemu v DNA je jiné zvíře a je to třeba tygr. Jo? Ona se posouvá v tom žebříčku, jo? Vidíte, že to jde vlastně... Jak se zvedá vlastně, tak to jde k vyššímu a k vyššímu levelu vlastně toho zvířete. Od prvoka, dalo by se říct, přes žábu, přes hada, až prostě do nejvyšší instance. A můžeme se zeptat vědomí, vidíte, to mě nikdy nenapadlo, takže se můžeme se zeptat vědomí, jaká je nejvyšší, kdo je vlastně pod člověkem nejvyšším zvířetem a jednoznačně přichází odpověď, že jsou to delfíni. Já jsem si myslela, že to jsou primáti, ale není to pravda, je to delfín, kdy vy musíte ještě projít vodním živlem. A proto teď mi to všechno zapadá, proto jsou i delfíni znázorňováni na různých duchovních pohlednicích a obrazech. Opravdu vy, když delfín se obětuje v posledním svým životě, tak dostává genom a stává se z něj člověk. Je to tak? Teď přišla ta informace. A tenhle ten vlastně člověk, který se narodí a je jako první člověk, který postoupí z levelu zvířete, je stále ještě zvířetem. Jo? On dostane ale tentokrát už svůj počítač, mysl, už nemá kolektivní mysl, už má svůj, a upadá do hlubokého snu, což je naše bdění, protože člověk je jediný, který má bdění. Jo, jak jsme si říkali, zvířata mají jenom snění a jenom spánek. Ještě hlubší sen, to znamená propracovanější sen toho Boha, skrze mysl je člověk, má jediný privilegium, ale když se narodíte jako duše, jako první člověčí duše, tak jste vlastně zvířetem. Jo, převládají všechny zvířecí instinkty, je tam minimum lásky a je tam hodně, hodně ega a hodně, hodně zaměřeno na první pudy, to znamená pudy rozmnožovací, potravní a tak dále. Jo? A člověk se musí hodněkrát inkarnovat, hodněkrát učit, aby vlastně postoupil a ta duše se vlastně začala plnit tou láskou a začalo ubývat to ego. Takže teď vlastně vidíte, že je úplně nový pohled na zvířata, když váš pes onemocní, dítáme se vědomí, když onemocní váš pes, je to odpočet karmický, to znamená, váš pes může i z vás stáhnout určité nemoci, určité karmické zápisy. On si je stáhne na sebe, zemře, tím vás upokorní, vy jdete do pokory a jdete vlastně do lásky. Jo? Prožíváte lásky, vyndáte emoce, on z vás vyndá emoce, brečíte, že jo, je vám smutno a jdete, šáhnete si do utrpení a tam vlastně přicházíme k lásce, tak jak už jsme si to říkali v dalších dílech. Ten pes, který vzal tuto podobu na sebe, nemoci a to, že umírá zrovna vám, je obrovská zvířecí odvaha. Pes je vlastně z kolektivní
mysli je vybrán, neboli obětován, aby se posunul na další úroveň v duchovním růstu. Takže ten pes vlastně, ta smrt není nadarmo, ta smrt vlastně slouží k duchovnímu růstu. To znamená, dneska budete vědět, že jakákoliv smrt je požehnání. Je důležitá a je to pro duši nesmírně důležitý, stejně jako rození. Je to radost vlastně, protože smrt toho zvířete znamená, že vlastně ta duše roste a že na sebe vlastně může vzít i vaše určité neduhy a určité vlastně karmické zátěže, které máte. On si je na sebe stáhne, zemře, vy jste z toho vyřízený, tím pádem jdete do pokory, jdete do lásky. Ty zvířata nás vlastně učí. Takže tady máte nádherný příklad, jak vlastně postupuje ten, jak je ten systém toho snu vlastně Boha neustále vlastně, jak se vyvíjí, jaká je to tvorba. Jo? To znamená, když potom vy jste už duše člověčí, tak usínáte, ten Bůh usíná do hlubšího spánku, do bdění, což je nejhlubší spánek Boha. A vy máte za úkol se z toho spánku probudit. A je to úplně stejný, když si představíte, že byste usli a vaše postava ve vašem snu si dělala, co chce, což se děje. Vaše postavy tam běhají, někdo je honí, někdo je vraždí, nebo jindy se zase radujou. Jsou to že jo, takový jakoby nesmysly. Vy nemůžete nic dělat, vy jenom spíte. To si promítá vaše mysl. Je to hologram opět. Jo? Ale ne tak hluboký spánek toho Boha jako to bdění. Je to menší, tam, kde jsou ty zvířata. A vlastně dalo by se říci, že vy teda usnete jeden den, ta postava si tam dělá, co chcete, vy se probudíte spocený, jste z toho úplně vyřízený, ale další den představte si, že ta postava by se probudila. Tak, jako se máte probudit vy v tomhletom bděným stavu. A ta postava by v tom snu na vás zamávala a řekla by, Pepo, já vím, že já jsem jenom sen tvůj, já nejsem postava, já tady nebudu dělat, co budu si chtít, víš co? Udělám, co chceš ty, Pepo. To, co si ty vysníš, to já udělám, protože já už vím, že jsem jenom vysněná postava. Já jsem jenom sen. Takže já teď už vím, že jsem tebou, Pepo, a teď už budu jenom s tebou. A to je přesně to, co máte udělat vy. Najít? Ne najít, vy nemůžete najít Boha. Vy jste ho nikdy neztratili. Vy se máte jenom probudit. Zamávat na něj a začít žít jeho vůli. Začít žít vůli toho vědomí. Takže zase příště. Ahoj. Ještě než to celý ukončíme, tak já musím ještě říct jednu věc, která přišla jako informace, že má být sdělená. A tou věcí je pojídání masa zvířat. Takže přišla informace, že se nemáte ničeho bát, že pokud budete jíst maso, je to jenom kus zpomalení duchovního růstu, což je důležitý, abyste byli více agresivní. Teď nám cituju, co přišlo za informace, abyste prošli určitým utrpením a mohli se posunout vlastně k té lásce. To znamená, pojídání masa je tady vlastně je důležitost vlastně, aby vlastně ten člověk prožil opravdu všechno, tak jak jsme si to řekali v těch předešlých dílech. Zvířata, které jsou chovány pro potravu v nějakých velkochovech, jsou zvířata, které jsou vybrány vědomím a mají zemřít, to znamená, nemáte se toho děsit, je to všechno v pořádku, jsou to zvířata, které opět budou vyznamenány a budou posunuty na duchovním vlastně žebříčku růstu vyznamenání tím, že zase dostanou genomy a budou vlastně na vyšší úrovni. To znamená, je všechno v pořádku, zvíře, který zemřelo a jeho maso je pojídáno, který si někde koupíte, je prostě nezemřelo zbytečně a je to vlastně naprosto v pořádku. Dokonce přichází informace, že maso máte jíst, pokud na něj máte chuť. Je to důležitý ve vašem duchovním růstu. Já například, teď vám řeknu sama za sebe, je to vlastně tak asi půl roku, co maso vůbec nejím. Jo, úplně to přišlo samo od sebe, vůbec mi nějak nechybí, prostě najednou z ničeho nic, prostě to maso vůbec nemusím
úplně prostě to tělo ho vyřadilo, nedovedla jsem si to předtím představit bez toho masa a dneska prostě to tělo si samo řeklo a je mi dobře, je to všechno v pořádku. Takže poslouchejte tělo, protože tělo je vlastně vědomí, který vám automaticky vlastně dává signály, co máte a co nemáte. Takže tohle byla ještě informace, která měla být sdělená pro vás. A teď už opravdu se rozloučíme, mějte se moc hezky a budu se těšit zase u příštího dílu. Ahoj!